Čau, já jsem Kuba a vítám vás u dnešního videa, kde se společně podíváme, co jsem si nového objednal za techniku v hodnotě 200 000 korun. Já to nebudu dál protahovat a jdeme na to, protože se na to extrémně moc těším. Vezmeme to asi takto ze zhora, bojím se, abych nepropíchnul tu krabici. Tak konečně, byl to docela boj, musím říct. No a už se jdeme podívat na to hlavní. Se na to extrémně těším, čekal jsem na to asi nějaký 2 týdny, takže jsem byl docela nedočkavý, až to přijde. Protože zase je to už rok a půl od té doby, co jsem kupoval nějakou novou techniku. A prostě jestli je někdo tady taky fotograf, tak přesně víte, jaké je to pocit, když si koupíte nějaký nový foťák nebo tak. No a máme tu tyto 3 věci. Tu hlavní rychle ještě schovám, aby jsem vám to hned na začátek neprozradil. Takže máme tady 2 věci. Nejdříve jsem koupil jednu náhradní baterku, těch nikdy není dost, protože budu mít už druhý tělo, takže potřebuju hodně těch baterek. Takže další NPFZ 100, taková ta klasická, už docela stará od Sony, takže tu ani rozbalovat nemusíme, to je pořád to stejný. No ale co už je trošku zajímavější, tak je Battery Grip BGC5, který jsem si koupil, vím, že někomu to moc nevyhovuje. Na druhou stranu, já když jsem si ten Battery Grip vyzkoušel, tak jsem si říkal, že se ho musím koupit, že mi to docela vyhovovalo. A když fotíte pak na výšku, tak už je to o něco lepší. Takže ten si můžeme rozbalit. Myslím si, že tam teda nebude nic jako zajímavého, je to prostě takový obyčejný battery grip, ale možná spousta z vás ani ten battery grip nikdy nepoužívalo, nezná ho a neví, o co jde. Tak, krabičku můžeme dát pryč a pojďme se podívat na ten battery grip. Jak už jsem říkal, tohle je battery grip, který se používá hlavně k vertikálnímu focení a také k tomu, že má vlastně 2 sloty na baterku. Takže pokud máte nějaké delší focení, tak to určitě využijete, že nemusíte pořád měnit baterky, ale vlastně máte 2 baterky v jednom tom gripu. Takže tohle by byl battery grip, který stojí nějakých 9-10 tisíc, myslím, něco takového. Takže na to, jak je to malá sranda, ale jenom takový jako doplněk k tomu foťáku, tak je to docela drahý, ale říkal jsem si, že určitě to využiju a zase je to pro mě nějaký ten komfort v tom držení, takže určitě se nebojte do toho investovat, pokud víte, že to využijete. Nejlepší je za mě si to nejdřív předtím vyzkoušet. Ještě než vám prozradím, o co se jedná vlastně, tak dlouho už jsem uvažoval o tom, že si koupím vlastně druhý tělo, protože mám 2 objektivy. Zároveň na ten fotbal už mě nebavilo pořád přihazovat ty objektivy. Kvůli tomu jsem ztrácel plno fotek, protože jsem byl línej přihazovat si ty objektivy. No a rozhodoval jsem se, jaký to druhý tělo koupit. Vyšla nová A7 5, teďka nedávno dokonce A7 R6. No a taky jsou tam nějaké ty vlajkové lodě od Sony. Já jsem nad tím dlouho uvažoval, ptal jsem se různě lidí na ty nový foťáky, zároveň na ty vlajkové lodě, co by doporučili, co se hodí na sport, protože ten fotím nejčastěji. No a i když plno lidí mi řeklo A7 5 super, mě tam trošku chyběly ty megapixely, protože když častokrát kropujete, může se vám to hodit. Zároveň, když jsem se zajímal o A7 R6, tak tam zase naopak už ten rolling shutter je lepší, ale pořád to je spíš takový jako lifestyle foťák nebo portrétový foťák a jelikož ta cena se mi pak díky slevám vyšla dost podobně, tak jsem se rozhodl pro vlajkovou loď od Sony a tím je Sony A1 Mark II. Je to až neuvěřitelný, že tady držím tuhletu krabici, protože je to vlajková loď od Sony a byl to můj takový sen si koupit pořádný foťák, nějakou vlajkovou loď, který mi vydrží dlouho, který mě posune zase tu tvorbu zase o něco dál. A když se mi naskytla tato příležitost, tak jsem si řekl, jo, půjdeme do toho, investuju do toho ty peníze, tak ji tady máme. Tohle je Sony A1 Mark II. Začneme hezky
otevřením, tak. Jo, to je nějaký prodloužení a držák na kabely, na HDMIčko a na USBčko, aby vám to tam nelítaly ty kabely. Nebo doufám, myslím, že to je ono. Tak. Tady máme něco malinkýho. To popravdě ani nevím, co má být. To bude možná na hledáček, jo. Jedna koncovka na hledáček, který má takový, když si to všimnete, tak má takový širší okraje, kde se může hodit třeba na focení ve sluníčku, že vám to líp zakryje. Takže to je náhradní díl k hledí. No a já už doufám, že tam bude hlavně ten foťák. Tady plno papíru, ty možná někdy využiju, ale my se těšíme na ten foťák, na tu kameru. Klasicky jako Sony dává ke každému foťáku, tak tady máme popruh, hezky tady vidíte to A1.2, takže všichni hnedka poznají, co máte za kameru. Tak, co tady Sony dává vlastně navíc k té vlajkové lodi, tak je nabíječka, která je super, že nemusíte to kupovat další, je to přímo od Sony, takže tohle je super věc, že nemusel jsem kupovat, jelikož mám další 2 baterky plus, tak nemusím kupovat další nabíječku, ale mám super takhle hned rovnou od Sony nabíječku, takže tohle se vždycky hodí. Velmi důležitou věcí, která k té nabíječce patří, je samozřejmě baterka, takže tady máme jednu baterku plus jednu náhradní, takže ideálně se mi vejde do toho battery gripu na ty 2 baterky. No a to hlavní, kvůli čemu jsme tady, a to je Sony A1 Mark II. Wow. Tyjo, je to úplně hustý držet ten foťák v ruce, protože to je vlastně to nejlepší od Sony, co teďka vlastně můžete na trhu koupit, a já jsem si to vlastně mohl dovolit a je to vlastně velký krok pro mě jako pro fotografa a doufám, že to zase posune tu moji tvorbu dál. No a asi nemá smysl dál koukat jenom takhle na to tělo, ale pojďme se mojem něco říct, pojďme si ukázat nějaký funkce, i když jste to možná viděli, tak pro mě je to pořád objevování něčeho nového. Jak už jsem říkal, tak jedná se o vlajkovou loď od Sony. Tento foťák tak má 30 snímků za sekundu a 50,1 megapixelů. Má 2 sloty na CF Express karty, no a je to samozřejmě full frame. Na tomto foťáku najdete plno různých tlačítek, který si můžete podle sebe customizovat. Máte tady samozřejmě urychlené předsvakávání mezi foťákem, videem a slow motionem. Oproti mé třeba A7 IV, tak máte kolečko i na druhé straně a je super na tom, že se ho můžete jakkoliv customizovat a můžete si tam dát jakoukoliv chcete funkci. To se samozřejmě týká i tohohle tlačítka, které je tam u této kamery nové, a je to tlačítko C5, které si taky můžete customizovat. Jak vidíte, tak mám nasazený battery grip, kde vlastně vidíte, že takto fotím na šířku, no a díky tomu battery gripu můžu hezky držet ten foťák, i když fotím na výšku. Super na tomhle foťáku je, že vlastně jak Canon, tak Nikon, tak mají už zabudovaný ten battery grip v těch jejich vlajkových lodí. Tady je super, že vlastně ten battery grip můžete odjímat. Takže vlastně, když chcete někde cestovat a nepotřebujete tak velký foťák a nechcete, aby vám zabíral v batohu tolik místa, tak prostě ten battery grip sundáte a máte klasické malé tělo. Další skvělou funkcí je pre-capture, což znamená, že vlastně jakmile já už zaostřím a jenom se dotknu spouště, tak vlastně ten foťák už mi nacvakává nějaké fotky, a jakmile je nedocvaknu, tak ty fotky automaticky se promazávají, ale jakmile docvaknu, tak mi vyfotí v nějaký intervalu fotky předtím. Což je vlastně super, že při fotbale občas nestihnete tak rychle cvaknout, no a občas vám tam chybí ty momenty třeba, kdy se zrovna hráč napřahoval. A díky tomu tato kamera to vlastně vám hlídá, aby vám neuniknul žádný moment. Další super věcí je, že tento foťák už má AI procesor a zvládne skvěle autofokus na lidi, zvířata a různé věci a tak dále. Jelikož se taky věnuju občas i videu, tak mě zajímalo, jak tato kamera natáčí. Zvládne natáčet 8K videa ve 30 snímcích za sekundu, no ale kdybyste
byste chtěli ve 4K, tak to zvládne i 120 snímků za sekundu, což je docela fajn. Co jsem častokrát řešil u kamer, tak byl rolling shutter. To mi právě dělalo problém u R-kových verzí, kde byl občas hodně vidět. U A1 je ten rolling shutter v pohodě, protože používá Stacked CMOS snímač, kde to vlastně minimalizuje ten rolling shutter, takže vlastně i ten sport zvládnete fotit na elektronickou závěrku, což je super, protože se vám ta mechanická neničí. No a to je pro tohle video všechno. Určitě hoďte like a zvýraznění. No a pokud nechcete, aby vám utekly nový videa s touhle našlapanou mašinou, tak mi hoďte odběr se zvonečkem, ať vám žádný ty další videa neutečou. Mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Čau!